Martine, vítej ve Spartě, jaký to jsou pocity? Martin Nešpor Spartanem. No, pocity pozitivní, kladný, jako já jsem za to rád, že to vyšlo a těším se na novou výzvu a hlavně se mi trošku dostal chuť víc do fotbalu, že opravdu kam jinam v Čechách jít než do Sparty. Jak se ty námluvy vyvíjely, jak dlouho trvaly, kdy už si začínal tušit, že by to mohlo klapnout? Tak první signály byly od agenta i po zápase se Spartou v Boleslavi, trenér Lavička mi něco prohodil. Takže ke konci ligy jsem spíš takhle nějak začal ty signály od Sparty vnímat, že by to mohlo vyjít, a jsem za to rád, že to vyšlo. Vy jste s Mladou Boleslaví vybojovali evropské poháry, ale přeci jenom ta výzva, která tě teď čeká ze Spartou, je daleko větší. Jak se těšíš na boje o Ligu mistrů? Tak jedním slovem řeknu, že těším, no. Nebo jako samozřejmě já jsem rád, že v Boleslavi za ty dva roky strávený vybojovala se teď jako ty poháry evropský a tady Sparta bude hrát Ligu mistrů. A jako opravdu to je pro každého fotbalista, to je nový impuls do toho, aby předvedl na hřišti, co je v něm a dokázal, vážil si hlavně každý minuty strávený na hřišti. Přicházíš na hrot útoku, kde se budeš o to místo prát s historicky nejlepším střelcem české nejvyšší soutěže, Davidem Lafatou, a s Romanem Bednářem, který taky ukázal, že umí dát gól. Tak jak se na tuhle konkurenci a na ten boj těšíš? Těším se, protože tak klát cíle si vysoký, to je nejlepší takový moto, protože člověk pak usne na vavřínech a když si ten člověk neklade vysoký cíle, tak je to takový divný, takže pro mě to je i chuť, nový impuls se o to místo rvát, jak nejlépe umím.